já děkuju, předám hned slovo Evě. Já bych vás zatím poprosila, než to naběhne, jestli byste se otočili k někomu, kdo sedí nejbliž k vám, řekli si jméno ideálně, a to téma toho mého vstupu bude udržitelný nerůst, nebo řekněme zjednodušeně nerůst. Jestli byste si jenom v krátkosti řekli, co vám to evokuje, jakoby, co máte pocit, že to znamená, co vám, jenom klidně to může být asociace, co si pod tím představujete. Ve dvou lidech vždycky, kdo nějak se najdete nejblíž. Díky. Tak jo, děkuju. Zas tak moc se toho neozývalo, tak uvidíme. Jenom teda úplně kratučce, přijela jsem, jak už zaznělo, z katedry environmentálních studií z Brna. Předtím jsem studovala biologii, ale už nějakou dobu teda se věnuju té environmentální problematice, řekněme, a konkrétně ekologické ekonomii, což je nějaká snaha jinak promýšlet ekonomické vztahy a vůbec fungování ekonomického systému, řekněme, než jak to činí mainstreamová ekonomie, nebo zjednodušeně ta ekonomie, která se učí na ekonomkách. Ten růst, jak o něm budu mluvit, je nějaký koncept, nějaké zároveň hnutí, které vyrůstá z dola a je teda jednak na té grassroot úrovni, zároveň má nějakou akademickou reflexi, takže se o něm snaží přemýšlet lidi na univerzitách a hodně těch lidí, kteří se tomu tématu věnují, tak se snaží nějak kombinovat tyhle různé přístupy, řekněme, akademických publikací a aktivistických projevů a životního způsobu v každodenní praxi. Ten nerůst vychází z nějakých základních, já jsem tady dala hodnot nebo cílů, řekněme, které je úplně jednoduše jde shrnout pod hesla, řekněme, environmentální udržitelnost, sociální spravedlnost a nějaká demokracie nebo prostě snaha o demokratické formy rozhodování a správy věcí veřejných. Pokud tyhle hodnoty nezdílíte, tak ta argumentace asi je taková dílčí nebo jako úplně vám nebude pasovat dohromady nebo je napadnutelná. Tohle je dobré držet jako nějak na pozadí, že z těchto nějakých snah jakoby ta nerůstová myšlenka vychází. Ten nerůst je tak, jak kdyby komplexní hodně. Já se budu soustředit spíš na tu environmentální linii argumentace, protože mi nějakým způsobem nejbližší, ale můžeme se potom dostat k jakýmkoliv jiným souvislostem, které vás budou zajímat. Já jsem se snažila vybrat několik takových tezí hlavních, které tou nerůstovou argumentací nějak jako prochází. První je dost obecná a vlastně vychází z té ekologické ekonomie, z nějaké snahy chápat ekonomii a ekonomiku v širším kontextu lidské společnosti a přírodního ekosystému. To východisko nebo to přesvědčení je, že ekonomika není žádný abstraktní systém nebo žádný systém, který by se dal vydělit z těch souvislostí lidské společnosti a planety Země nebo ekosystému. A že i na funkcích nějakých nebo na existenci společnosti a společenských vztahů, i na funkcích přírody, ten ekonomický systém nevyhnutelně závisí a nemůže se bez nich obejít. To je něco, co mainstreamová ekonomie až tak nezdůrazňuje, nebo často až tak jako neříká, až jako ignoruje. Příkladem toho může být tenhle nákres, to je takový klasický model, zjednodušený samozřejmě, ale jako model ekonomického koloběhu takzvaného, ze kterého plyne, že tak nějak mezi domácnostmi a firmami kolují na jednu stranu peníze a na druhou stranu nějaké zboží a služby nebo případně výrobní faktory jako nějaké zdroje pro tu výrobu zboží a služeb. Nicméně, jak se to tak nějak cirkuluje? Neřeší se úplně, kde se to bere, ať už ty peníze nebo ty věci a kam to potom, jako co se s tím děje dál. A ta představa je, že to nějak prostě koluje mezi těmi jednotkami. A další věc, která se na tom ukazuje, že zásadní, co ekonomové jakoby uvažují a co řeší, je ta distribuce skrze trhy. Zboží služby i ty výrobní faktory jsou takzvaně alokovány nebo rozdělovány pomocí tržních transakcí. A to je to, co jakoby ekonomii hlavně zajímá nebo čemu se věnují. Naproti tomu jsou jiné přístupy ke stvárnění ekonomiky, toho, z čeho vůbec se skládá a jak to v ní funguje.
Jeden příklad může být Dort Hazel Hendersonové, která se snaží ukázat právě to, co jsem říkala už na začátku, nebo co bylo obsaženo v té tezi, že ona tomu říká cukrová poleva té finanční ekonomiky tržních transakcí, je jenom to bílé nahoře, jenom nějaká vrstvička, která pokrývá jakoby fundamentální základy, na kterých leží a na kterých závisí. Když to vemu od spoda, tak to, co je teda úplně v základu, čemu se nejde vyhnout, je tady, ona říká, matka příroda, nebo prostě ty přírodní zdroje, funkce ekosystému, ekosystémové služby, pokud chcete přijmout nějaký už jako částečně ekonomický jazyk. Na tom spočívá něco, čemu říká ekonomika lásky, což by mohla být ta, řekněme, pečující nebo reproduktivní činnost, zajišťující nějaké potřeby mimo tu peněžní sféru, typicky práce v domácnosti, péče o druhé lidi, jakékoliv vztahy, které v sobě neobsahují motiv zisku, nějakou tržní transakci, ale které děláte prostě z kamarádství, z touhy pomoct. A tak. Pak je nějaký veřejný sektor, který už může obsahovat peněžní transakce, ale pořád ještě nespočívá na těch tržních základech nějaké snahy maximalizovat zisky nebo prostě vyrábět pro zisk, ale snaží se zajišťovat samozřejmě do nějaké míry více či méně úspěšně nějaké veřejné blaho, nějaké služby společnosti. A teprve na tom tady spočívá nějaká z pohledu Hazel Hendersonové relativně jakoby tenká slupka té peněžní ekonomiky, kterou někdy máme tendenci, nebo ekonomové často mají tendenci považovat za tu ekonomiku jako takovou. HDP typicky je ukazatel finanční hodnoty těch proběhlých tržních transakcí a často je vnímán jako ukazatel stavu ekonomiky. A s tou implikací tedy, že to je ta ekonomika a to HDP ji nějakým způsobem popisuje. To je kritizováno jako teda hodně dílčí pohled na to, co do té ekonomiky spadá. Samozřejmě tahle kritika sobě neobsahuje to, že všechny ty vrstvy spodní by měly být podřízené té tržní logice a nějakým způsobem vyjádřené v penězích. To, na co tady narážel Ondřej. A nicméně by nějak měly být zohledněné a měly by být uvažované v tom, když mluvíme o ekonomice. Jiný způsob znázornění podobné věci s tím důrazem tedy na ekosystémovou složku té závislosti. Je takový graf Hermana Dalyho, jednoho z těch známých ekologických ekonomů, který se snaží ukázat, že ekonomika, ten boxík ve prostřed zase, je součástí nějakého širšího systému, ze kterého ho nelze vydělit, aniž bychom ztratili nějaký přehled o těch podstatných souvislostech, které tu ekonomiku určují. A co tedy je jiné oproti tomu jakoby cirkulujícímu nebo tomu koloběhu fungování ekonomiky, mainstreamové ekonomie, je nějaký základní jednosměrný tok energie a hmoty, který protéká tím systémem. Vlevo, pokud si představíte, že to kolečko je planeta Země, tak vlevo je nějaký zásadní zdroj solární energie, která dopadá na Zemi a doprava uniká tedy, řekněme, energetický odpad ve formě tepla. A z druhého termodynamického zákona vyplývá, že tenhle tok je jednosměrný. Jinými slovy, že nejde vyrobit perpetuum mobile, jinými slovy, že technologie nikdy nedokáže jakoby vrátit zpět to, co už jednou se stalo odpadem, vrátit zpět do té produkce a vyrobit z toho znovu zdroj. Samozřejmě recyklace do nějaké míry je možná, nicméně vždycky vyžaduje přísun energie a v zásadě v praktických podmínkách s omezením nějakých času dostupnosti, dostupné energie není možná 100% rozhodně. Takže představa, že ta spotřeba může růst do nekonečna, je fyzikálně jakoby nemožná. S tím souvisí ta druhá teze, která je nějakým způsobem zásadní v té nerůstové argumentaci, že na té velikosti ekonomického systému vůči tomu okolnímu ekosystému záleží a že ta velikost není libovolná, protože ta ekonomika vždycky je na těch primárních zdrojích nějakým způsobem závislá a nejenom, že potřebuje zdroje ve formě energie a materiálních surovin, ale vždycky produkuje nějaké odpady a to je nevyhnutelné. A jinými slovy tady to, co je druhá část toho grafu Hermana Dalyho, že současný stav je ten, že ta ekonomika zabírá hodně velký prostor v rámci toho celého ekosystému planety Země. A že ta velikost toho vlastně materiálně energetické spotřeby, tedy jako extrakce nějakých zdrojů na straně jedné
a objemu vypouštěných odpadů na straně druhé je nějakým způsobem neudržitelná. Pokud se máme podívat na nějaká data ohledně tohohle tvrzení, tak je známa analýza Rockströma například, který se definuje nějakých 9 oblastí takzvaných planetárních mezí, tedy z ekosystémového hlediska nějakých hranic, kam až můžeme ten ekosystém ovlivňovat, aniž bychom spustili nějaké nevratné zpětné vazby, které nějak zásadně promění stav těch ekosystémů a toho, na čem jsme závislí. A říká, že minimálně ve 3 oblastech, což je tedy změna klimatu, cyklus dusíku a nějakých dalších prvků a ztráta biodiverzity, jsou oblasti, kde už jsme tu kapacitu, nějaké schopnosti regenerace ekosystémů překročili a že jsou další oblasti, kde se k tomu nějak zásadně blížíme. Jiný způsob, jak říci to též, je například zpráva World Wildlife Fund, neboli Světového fondu pro divočinu, jak se to překládá, která počítá takzvanou globální ekologickou stopu, tedy jakoby plochu, která je potřeba pro získání zdrojů, které používáme a absorpci odpadů, které produkujeme. A z toho vyplývá, že někdy kolem roku 1970 jsme překročili takzvanou biokapacitu, nebo tedy jakoby kapacitu ekosystému tohle poskytovat a vlastně spotřebováváme víc, než kolik z dlouhodobého hlediska je udržitelné. Mohlo by se zdát, Ondřej už tady na to vlastně narazil, že technologie, tenhle problém, sice teď možná jsme, jakoby se pohybujeme v té neudržitelné nebo příliš velké spotřebě a produkci odpadů, ale že technologie pokračuje a čím dál tím jsme jakoby technologicky vyspělejší a jsme schopni produkovat to stejné množství zboží a služeb s nižšími náklady, ať už tedy finančními nebo i energetickými. Nicméně to, co vlastně už Ondřej tady zmiňoval, akorát to nepojmenoval tím souslovím, je takzvaný Jevoncův paradox, který říká, že ta jednotková efektivita, to, že vy jste schopni jednu ledničku, jednu žárovku, jednu televizi vyrobit levněji a i energeticky úsporněji, vůbec neznamená, že v tom celkovém objemu dojde ke snížení spotřeby přírodních zdrojů. Tady jsou data pro americkou ekonomiku, ale platilo by to i v globále. Tam vidíte časový úsek zhruba od roku 1960 do nějakého roku 2002. Je tam naznačená energetická intenzita, což je nějaký údaj, kolik energie spotřebujete na produkci jedné jednotky HDP, tedy hrubého domácího produktu. Je vidět, že ta energetická efektivita nebo energetická náročnost produkce jedné jednotky HDP klesá. Což znamená, že energeticky ta ekonomika na jednotku té ekonomické produkce je efektivnější docela výrazně vlastně. Nicméně, pokud se podíváme za stejné období na spotřebu energie, tak je vidět, že narostla. Což je právě praktický projev toho Jevoncova paradoxu. Typicky evoluce aut, co už tady zmiňovala Ondřej, nebo ledniček, nebo televizí, prokazuje opakovaně tenhle trend, který vlastně je velmi logický z hlediska té ekonomické logiky. Když jednotku nějakého zboží jste schopni vyprodukovat levněji, znamená to, že za stejné peníze si ji někdo může koupit víc, anebo víc lidí si ji může dovolit. Takže už tady zaznělo snížení, vyšší efektivita motorů spalovacích například a vyšší materiálová efektivita při výrobě aut neznamená, že si spotřebuje míň, ale naopak, že lidi si kupují větší auta a že jezdí víc. Někdy slyšíme ten argument, že ale přece ty ekonomiky se takzvaně dematerializují, tedy právě, že dochází skrze nějaké zvyšování efektivity k tomu, že ta materiálová energetická náročnost je nižší. To jsou data jakoby globální, celosvětová materiální extrakce, tedy těžby různých typů materiálů. Jsou tam základní 4 kategorie, to zelené je biomasa, to oranžové jsou minerály, což jsou třeba stavební materiály všechny, z čeho se staví domy, silnice a tak. Tmavě modré jsou fosilní paliva a to světle modré jsou kovy. A je vidět, že vlastně ve všech těch kategoriích objem té těžby docela výrazně roste. Rozhodně tady se nedá říct, že by byl nějak ustálený nebo dokonce klesal.
No, ještě pořád bychom si mohli myslet, že tohle všechno se děje sice na úkor přírody, ale v zájmu nějakého lidského rozvoje, lidské spokojenosti a nějakého dosahování pocitu štěstí nebo nějakých obdobných cílů. Nicméně je pozorován a opakovaně se aktualizují ty výzkumy takzvaného Easterlinova paradoxu, který právě ukazuje, že ta závislost samozřejmě nějaký vztah mezi tím, co máte materiálně k dispozici a jaký máte subjektivní pocit z vlastního života, jak moc cítíte uspokojení a to takzvané well-being. Nějaká souvislost tam samozřejmě je, ale rozhodně není lineární a rozhodně není nějak přímo uměrná. Dole na té ose, co vidíte ten graf, tak je přepočtené HDP, opět tedy ekonomický hrubý domácí produkt na osobu. A na té levé ose vidíte procenta z výzkumu sociologických, nakolik lidi vyjadřují subjektivní pocit spokojenosti a životního štěstí. A je vidět, že pokud se pohybujeme v těch nízkých mírách příjmu mezi 1000 a zhruba 5000 dolary na osobu, tak i malý relativně, samozřejmě je tam velká variabilita, je vidět, že i v relativně jako podobných příjmových skupinách v některých státech ten subjektivní pocit štěstí je daleko vyšší než v jiných. Nicméně celkově ta křivka tak nějak z ní plyne, že v těch oblasti těch nižších příjmů i relativně nízké zvýšení těch příjmů na osobu může znamenat relativně vysoký posun v tom osobním pocitu nějaké spokojenosti nebo životního štěstí. To souvisí samozřejmě s tím, že jsou nějaké, řekněme, základní potřeby přístupu k pitné vodě, dostatku potravin, nějaký možností naplňovat vlastní lidský potenciál, které pokud nejsou uspokojeny na té základní úrovni, tak samozřejmě snižují kvalitu života velmi výrazně. Ale potom od nějaké vyšší příjmu, už kolem těch 9 000 dolarů, zhruba 10, už ten subjektivní pocit štěstí roste velmi pomalu. A třeba Spojené státy americké jsou příkladem, kdy dokonce v posledních letech, i když HDP na osobu až tady do té krize pořád mírně rostlo, tak ten pocit spokojenosti dokonce klesal. Takže tam potom už i relativně vysokánský nárůst příjmů na osobu neznamená nutně zvýšení, nebo dokonce může znamenat pokles lidské spokojenosti. A tady se dostáváme k té problematice spravedlnosti a jakoby relativity toho, jak velký objem příjmů a potažmo spotřeby může komu přinést uspokojení. Tak, teď jsem tady zmínila několik jako problémů dost zásadního významu z mého pohledu. A je teda otázka, co s tím samozřejmě. Ten koncept, který mě nějak zajímá, nebo který svým způsobem mi připadá jako nevyhnutelná teze toho, co jsem řekla až doteď, je ten právě koncept nerůstu. Jako nějaké snahy, pokud se podíváme na tu definici, snižovat ten materiálový a energetický průtok nebo objem toho, co proteče tou naší ekonomikou, za nějaké období. Je to tedy snaha nerůst, nebo v češtině vlastně ten přesný příklad by byl pokles, se tedy nesoustředí až tak na ten ukazatel HDP, nějakého hrubého domácího produktu, jako nějakého peněžního ukazatele, ale spíš na ty fyzické indikátory, na ty reálné toky materiálu a energie, které říká, že je nutné snížit, abychom udrželi dlouhodobě nějaké funkce ekosystémové a potažmo i nějaké společenské nastavení, pokud chceme respektovat ty hodnoty, které jsem na začátku zmiňovala, krom jiného, například sociální spravedlnost. Protože pokud přistoupíme na tu zase jednu z těch základních tezí, že ty přírodní zdroje nejsou neomezené, ale jsou nějakým způsobem vzácné, tak jakoby zásadní význam získává to téma distribuce těch zdrojů. A ve chvíli, kdy už teď ten objem je tedy nějak neudržitelný nebo nepřijatelný, tak je jasné, že dál ho navyšovat jakoby jenom prohlubuje ten problém. Ale pokud tedy chceme uvolnit nějaké zdroje pro ty země jihu, které se pohybují v té hodně nízké hladině příjmů a v mnoha případech nemají naplněné základní potřeby typu přístupu k pitné vodě, tak je potřeba, aby v těch zemích severu ta spotřeba materiálu energie klesla.
to je častá jakoby námitka, a co chcete zase diktovat prostě nějakým chudým zemím, aby ještě dál klesaly, tak ta výzva nerůstu se samozřejmě týká zejména a hlavně a prakticky výlučně těch zemí takzvaného globálního severu, nebo prostě těch, kde ta spotřeba už teď zjevně je neudržitelná a překračuje tu hranici nějaké možná regenerace ekosystému a dlouhodobé udržitelnosti, pokud teda mám používat to slovo. Co nerůst není, někde je jednodušší říct, co to není, než co to je. Už jsme tady zmínili ty termíny udržitelný rozvoj, zelená ekonomika, případně nějaké varianty toho, zelený růst, zelený kapitalismus. Nerůst vlastně vychází krom jiného z kritiky tady těch konceptů, a zejména teda z kritiky nějakého jejich rozmělnění. Udržitelný rozvoj se pronikl i v České republice do různých vládních koncepcí a řekněme nějak i do povědomí veřejnosti. Nicméně ty reálné dopady a nějaký potenciál vyvolat změnu, vyvolat nějakou snahu něco jako radikálně měnit a řešit, tak z mého pohledu a pohledu mnoha jiných nenastal. Krom jiného na té globální rovině nerůst taky pramení z nějaké obecnější kritiky vůbec toho konceptu rozvoje a nějaké představy, která minimálně teda donedávna převládala v těch vztazích globálního severu a jihu, že my máme nějakou jako fungující představu, jak ekonomika a potažmo společnost, nastavení institucí mají fungovat, a tu vyvážíme do těch zemí jihu. V rámci nerůstu je spíš snaha jakoby vrátit se k sobě, uklidit si takzvaně na svém dvorečku, snižovat tu spotřebu v těch takzvaně rozvinutých zemích severu. A ty země jihu, pokud možno, spíš jim poskytnout prostor a nechat jim jejich vlastní autonomii, aby si sami jakoby daleko víc určovali, kam se chtějí vydat. A nerůst tedy to slovo skoro nikomu se nelíbí, co jsem se tak setkala. Já netvrdím, že je ideální, nicméně snaží se právě předejít tomu, aby pod záminkou udržitelného rozvoje zelené ekonomiky a různých jakoby zamlžení se dál pokračovalo v tom takzvaném business as usual. Nerůst opravdu jako těžko jde překlopit v růst, pokud si nechcete úplně v půse protiřečit. A to je vlastně hlavní cíl jakoby toho slova nebo toho označení, jakoby vyvolávat nějakou reakci, snažit se provokovat a upozorňovat na to, že současný ekonomický i sociální systém je jako růstově závislý do značné míry. Dobrovolná skromnost samozřejmě nějak má své místo v tom konceptu nerůstu, spíš jakoby na osobní rovině nějakého životního způsobu vlastního, ale dost často ty výzvy k dobrovolné skromnosti nesměřují na tu celospolečenskou rovinu, když to nerůst má explicitně ve svém programu jako různé úrovně působení a snaží se i o změnu institucionálního nastavení a těch pravidel třeba světového obchodu. Takže se jako neredukuje na tu individuální snahu u sebe si dělat něco tak, jak mi přijde správné, ale jakoby rezignovat na tu celospolečenskou úroveň. A rozhodně teda nerůst není nějaký konkrétní seznam opatření, který když se zavedou, tak všechno bude takzvaně v pořádku. Ale spíš je to snaha upozorňovat na nějaké problémy a ty řešení společně hledat v nějakém dialogu, v nějakém právě demokratickém procesu diskuze, ať už na nějaké místní nebo nadnárodní úrovni. A taky často se setkám s reakcí, že ale to je prostě nějaký konec jako všeho rozvoje a tvořivosti, že tak přece Michelangelo kdy namaloval svoje obrazy, kdyby měl v plánu nerůst. Tak to znova se vracím k té definici, že to je snaha snižovat tu materiálovou a energetickou náročnost toho, co děláme, a to hodně, a to jakoby explicitně. Ale pořád to nechává hodně velký prostor pro nějakou kreativitu, rozvoj toho, co nás baví, a přemýšlení prostě o tom, co zvyšuje kvalitu života, aniž by to znamenalo nutně zvyšování právě materiálové a energetické spotřeby. Asi nejbližší koncept, nevím, jestli jste s tím setkali, možná kdo jste někdy už četl něco z tohohle oboru, tak je koncept tzv. Steady state economy, neboli ekonomiky ustaleného stavu.
možná lépe řečeno teda nějaké ekonomiky, dynamické rovnováhy takzvaně, což je právě snaha přemýšlet, jak by fungoval ekonomický a společenský systém takzvaně tedy dlouhodobě udržitelně nebo na nějaké hladině spotřeby materiálu a energie, která respektuje ty ekosystémové limity, což zase neznamená, že to je jako smrt všeho, všech inovací a rozvoje a nějaké kreativity, ale že se nějak dynamicky to osciluje kolem nějaké úrovně, o které se dá říct, že tedy respektuje systémové limity. Narůst taky není například, nebo ta předpona udržitelný, pokud se používá, tak se snaží odlišit narůst od ekonomické krize nebo recese, tak jak jsme jí svědky v posledních několika letech, která sice může mít za následek snížení nějaké dočasné růstu HDP a tedy potažmo i spotřeby materiálu a energie, ale pořád v rámci toho růstově nastaveného systému, i když teď zaznamenáváme nějaký dočasný ekonomický pokles, tak pořád ten politický ekonomický cíl, který všude kolem slyšíme a který je denně na pořadu dne, tak je jak nejrychleji nastartovat ekonomický růst zpátky, jak nakopnout ekonomiku. Takže tohle se snaží, nerůst se snaží sám sebe odlišit od krize a recese v rámci růstově nastaveného systému a snaží se přemýšlet o tom, jak by ta ekonomika a společnost vypadala, kdyby na růstu závislá nebyla a neměla ho jako svůj ultimátní cíl. Já už to nebudu protahovat, jenom tak na to podívejte. Jak jsem říkala, teda nerůst není nějaký konkrétní soubor politiky, když samozřejmě politické návrhy nebo nějaké systémové návrhy taky obsahuje. Spíš se teda pohybuje na úrovni nějakých principů nebo strategií, nebo taky tohle jsou nějaké základní body podle Serge Latouche, což je francouzský politický ekonom, řekněme, já ty přesně nevím to vzdělání, které navrhuje jako nějaké základní konceptuální proměny, pokud se chceme vážně zabývat nerůstem. Několik z nich je podle něj nejdůležitějších, jedno z nich je toto předposlední, ten předposlední bod relokalizace nebo lokalizace, tedy nějaký snaha omezit ty globální toky materiálu a energie a aspoň produkci jako věcí, které slouží uspokojování základních potřeb typu jídlo, stavební materiály, tedy přístřeší, energie, tak co nejvíc zajišťovat na lokální úrovni nebo regionální úrovni podle toho, co nějak dává smysl v tom daném případě. A kdyby vás to zajímalo, můžeme se k tomu vrátit, já to tady spíš nechám, jestli ta prezentace bude dostupná, tak se na to můžete podívat potom, nebo si můžeme k nějaké konkrétní říct víc. Tohle je jenom ukázka tedy jako nerůstové praxe, dá se říct, té z výdeje zeleniny z takzvaného komunitně podporovaného zemědělství, které funguje v Brně, už teď to bude druhý rok, což je takový model, který se právě snaží zkrátit vzdálenosti mezi produkcí potravin a jejich spotřebou, a to až tak, že navazuje přímý kontakt zemědělce a těch finálních spotřebitelů. Takže skupina lidí si přímo od toho konkrétního zemědělce na celou sezónu předplatí zeleninu a pak každý týden dostává nějaké dodávky, které si sama přerozděluje, takže se eliminují různé balící materiály, protože oni to vozí v přepravkách nezabalené, eliminují se různý překupníci a i ta vzdálenost je svým způsobem minimální možná, jsou vynechané různé mezisklady a mezi skladování, ta zelenina je v zásadě čerstvá, sklizená ten den nebo ten předchozí den, takže se odpadá nějaké skladování, chlazení a tak. Tak to je jenom taková ukázka, zase kdyby vás to zajímalo víc, i tady v Praze funguje komunitně podporované zemědělství na Toucově dvoře, blízko Prahy, další je komunitní zahrada, takže to se taky můžeme dostat blíž, kdyby vás to zajímalo. Tak. Děkuju, že jste vydrželi a jsou samozřejmě vítány nějaké dotazy. V zásadě tohle celé měl být úvod k nějaké jako diskuzi, kterou navážím a to nás samozřejmě zajímá, co si o to myslíte vy.